Takže čau lidi, dneska tady máme tričky s mým bratrancem, mým kolegou. Čus! A jdem na to. Pojď. Je. Jsem si jenom vystřelil, no nic. Pojď. Mám. Kam? Je. Jsem chtěl dát patičko. Počkej. Sorry. Dobré. Každý trošku. Borat? A nevadí. Nefitnu. Tak si budeme zadávat tričky. Tak třeba Zidanovku. No. Má. Musíš dotknout i tou druhou nohou. Jo. Tak teď mě. No, ale nebylo to na kameru. Čekej. Yes, teď já. Tak tam hoď Rainbow. Rainbow, OK. Vidíme, co bratránek předvede. Aha. Sorry za ten sound. Nepovede. Ještě jeden pokus, pojď. Věříme. Ne, znova. Ještě jednou, no. Tak pojď. Pojď. Jo. Ten byl. Tak dej dvě nožičky. Okay. Dvě nožičky Můžu a si to z toho vyhodit? Neymarovo pala. Ne, tak Neymarovo paláčínko jenom. Jenom čistě. Tak si to vyhoď. Nejsi tam vidět. Tak ono, je Neymarova. No. Jo. Nevadí. Ještě jednou. Tak. Ještě jednou. Lidé nejsme úplně profesionál, tak nás nehejte. Yes. Teď já. Tak tam hoď elastiko. Elastiko, to dám. A jaký? Jako takový? Nebo takový? Jakože, Naznačení. jako takhle? No. Hotovo. Teď tak dej. Nevím. Rainbow. Yeah. Nebylo. Dejme. Ještě. No, jo, to ti uznám. No tak co mi zadáváš? Tak bratranec je profesionál na nožičky, tak nožičky. Aha, tak nejsem. Takže znova. Škoda. Jo. A nebylo. Malíček. Pojď trochu píšu. Tak. Hezky. Nezdařilo se. Nevadí. Poslední sérka a pak dva. Vor. Tak já ti zadám tohle. Ti to ukážu. Víš co, použiju Ronaldo. Ne, sakra, já musím být takhle. Musím ukázat na tobě. Jdi jako do zádu, choď do zádu. Počkej, tak já no tak to můžu zkusit to. To je kolobečka. Kolobrnde, no. No tak pojď. Tak to jdeme asi k jinému. Tak zadávej. Tak pojď. Rabonu. Jo. OK. A čet mohli bychom dát potom, když tak penalty. Yes. Takže jestli chcete part 2, tak dělejte a odebírejte. Hotovo. Tak jdeme na part. Málem na diváky. Takže jdeme na part 2. Takže my se s váma. Takže pokračujeme. Čau, part 2. Máme tady penalty proti Filipovi. Teda proti bratráncovi.
A můžeme jít na to. Matěj bude chytat. Jako. Ještě si přenastavíme trochu kameru. Sorry chat za to detailní urovnávání. Tady ne, nějak péňa. Jo, klidně. Posadil. Škoda. Co říkáš tomu stromu? Teda tomu stožáru? Vamos, family friendly. Yeah. Rest in peace. Jitka. A to se mi nepovedlo, kámo. Jsem chtěl skákat. Pomalu k tyči. To nebylo. I pak dám taky. A pak si kopnu i já. Ale za dlouho ne. No, jo, za chvíli. Jak na to jde na Ronalda? Yes! Takzvaně od tyči k tyči. Zkus typovat. Okay. Ne! A typnul jsem správně, ne? Jo, kde bych tam nebyl. Typni ještě jednou. Okay. Kámo! Zkus typnout, jo? Jsem typovala, myslel, že půjdeš. Zkus jenom typovat. OK. Já budu taky pak typovat. Kámo! Já to tam nechtěl kopnout. Nechtěl, ale podíval se trochu. Jsem viděl koutko oka. Ty vole, já jsem ti poradil, jak to dělám. A to brkná. Ale to je na čekačku. By ti dali žlutou, ne? Já vím. Hrajeme podle pravidel, takže jako žádný double pass. Typuješ? Jo. Kámo. Easy, typlej střed. Typuj, jo? Yep. Yes! Konečně. Aj. Konečně mi to vyšlo, kámo. Kolik je tam minut? 8? Za 15, ale je to moc. Tak my to máme nastříhaný, víš co? No my jedem v obě dvě. Ne, že teď Jo. to první. Tak pojď. Ještě dvě a Nemůžu pak nám já kopat. ok. Já nejsem Když jako... tak dáme pak pár 2 video. Teda pár 3. Typni, jo? Yes! Jsem typoval střed. Jsi tam tak pojukal. Nice! Já jdu nahoru. Jsi zkusil. Jo, tak jo. Tak když tak potom za chvilku přijďte, jo? Jo. Bacha. Jsi zkusil fingovat, vole. Hele, Co? slyším. Jsi podíval tam a pak si to střelil tam. Mega mysl teda, co? Kámo! Jak to prostě přečte, kámo? Pojď! Je. Tak pojď pak to zkusit úhlu. Kolik? Tak já zkusím přímáče. OK. Tak chvíle jde přímák. To je moc blízko, ne? OK.
teď, no. Jdeš tam? Ty máš boty. Jo. Tak já teď zkusím z úhlu. Pojď. Předved se jim tam. Divákům teda co. Úhel. Myslíte jo? Já budu takhle. Tyč. Nebo já zkusím. A ještě bratráneček zkusí ještě jednu z úhlu. Jo, ale o to. OK. Můžeme jít na to. Vychytám jak nic. Trošku. Jsi říkal? Chtěl jsem tam. Teď jdu ještě z druhý. A pak už jdem ještě na pár penách. A pak dáme už. Pak dáme když tak pár 3 přímáků. A nebo pak můžeme natočit něco vevnitř. OK. Taky dobrý nápad. Je ta... Tak ještě dáme, můžu si tady kopnout jednu? Tak poslední. Matěj kopne jednu. A jde. Dvě. Jak si k tomu kliknu? Ty krásu. Tak asi končíme. Ještě jednu pro diváky, kterou proměním. Teda. To... Přesně tak. Dáme si přímáček. Věřím si. Až Tak. moc. Půjdu sám. Jo? Takže do klidu takzvaně uklizeno a my se loučíme. Cus.